CPčko je jediné místo na trase, kde můžeme my jako pořadatelé pomáhat závodníkům. Nikde jinde. Ani u té řeky. Jakmile se začne topit, jak až ve chvíli, kdy zvedne ruku a řekne topím se, chci pomoct, ale v tu chvíli je diskvalifikovaný ze závodu. Zažil jsem to loni na Laborci, kdy borec fakt jako plaval, fakt měl na mále, ale my jsme museli takhle stát s rukama za zádech a čekat, co se bude dít. Naštěstí si kluci pomohli mezi sebou a vytáhli se navzájem. Jo? Jakmile my bychom mu pomohli. Bylo to trošku drsné. No, jakmile my bychom mu pomohli v tu chvíli, prostě on musí odstoupit ze závodu, protože to je nepovolená pomoc od pořadatelů. Když sem někdo něco přiveze, budou vám sem jezdit lidi, rodiny, pozbuzovat a tak dál, budou chtít přivést, nesmí tomu svému přivést jídlo. Když přivezou, musí stejnou službu nabídnout všem, kvůli rovnosti podmínek. Jo? Takže byli takoví, ptali se nás, můžeme přijet, přijeďte. Můžu na Facebooky, můžete, ale musíte to tady nechat pro všechny. Dobrý den, u telefonu Radek musel volat kvůli tomu, jestli budete mít brzdový destičky na magury. Píše Libor, co jel na jedno kolce. Ahoj, tak jsem včera skončil kvůli vazům v koleni. Teď si to sice vyčítám, ale vím, že by se to nezlepšilo a riskovat další zdravotní problémy nemá cenu. Ze začátku to vydržet šlo, ale ke konci už jsem nemohl ani naskočit na jednokolku a jet. A tak jsem spíše posedával a plazil se pěšky nulovou rychlostí. A bolelo mě každé došlápnutí. Každopádně výlet super a nebýt problémů, tak by to i s jednokolkou dokončit šlo. Libor Londa. Trošku jsem vohulil destičky zadní a nebrzdí mi to. My se teďka nacházíme poblíž Trenčína na checkpointu CP3, kam jsme přijeli dneska ráno stavět zázemí, protože jsme spěchali za Radkem, který jede na svůj vlastní rekord. Radek se tady objevil krátce popolední, zhruba s 5-hodinovým náskokem na svůj vlastní nejrychlejší čas. Nicméně dorazil do checkpointu s problémem, nebrzdila mu zadní brzda, neměl vůbec žádné destičky, takže se musel vydat do města řešit tento problém a hledat nejbližší cykloservis. Máte vôbec na magury niečo? No jedině, můžem sadnout do auta a jíst, to tu musíš vydržet. Lebo prosím tě, máme tady problém, tady ty destičky v tom krámě nemají a mají někde o 15 km dál. A teď nám tady lidi říkali, že bychom mu pro ně měli zajet. To my jsme řekli, že samozřejmě nemůžeme, ale lidi mu tady nabízejí to, že mu proto dojedou. Můžou mu pomoct jiní lidi? Může mu pomoct? Dobře. Tak mu tady majitel tý prodejny pomáhá, že mu tam teda dojede. OK, my to natočíme. Jo? Dobrý, tak čau. Musíte dát auto pryč. Tak se podařilo? Podarilo. Ještě aj bez peňazí. To si mi zabudol doma. Nie, nie, ja nechcem. Tu si zoberte. Dajte si pivo. Nie. Nechcem to. Ne, to máte na benzín. Bože môj, to... Nechcem ani na benzín, to málo žeriem. Češi a Slováci by si mali pomáhať, ja myslím, že je to samozrejme. Ty pán mi zachránil další jízdu. No, to je dobré, môžete sa narobiť. Tak jdem dál. No, šťastnú cestu, no, majte sa.